Tak jo, jste mě spocenkali. Já to říkal. Z nějakého divného důvodu mi blbne internet během streamování. Nemám vůbec tušení, čím to může být. Ale víte, mám se tohle videa. Chcete vědět, proč byl dneska stream, měl být? Protože jsem pro vás něco připravoval. A to je, že jsem chtěl ukázat můj nový projekt, na kterým jsem začal pracovat. Tomu projektu říkám Anaxis. Říká velmi zásek, co jsem se chtěl já. Protože tady ho máte. Toto je Anaxis. Můj sen, co si plním, a to, že píšu vlastní knihu. A upřímně jsem za to rád, že jsem se do toho vrhnul. Je na tom strašně práce, kolik už jsem do toho dal. Mám propracovaný lore, mám propracované postavy, ale je to ten problém. Mě znáte, já jsem fanoušek filmů. Můžete vidět. Ale nemůžu použít jaksi třeba mám tam referenci na Star Wars, na různé filmy. A ta kamera je pěkně zpomalená, jak se to nahrávám. Ale to teďka neřešíme. Já se vypnu. O čem je Anaxis? Anaxis je takovej v podstatě fikce, jak by mohlo to vypadat dneska. No to vlastně v podstatě i tak je. Jedná se o to, že v roce 2092 lidstvo začíná hledat zlatovlasky, neboli zlaté planety. Co jsou planety, kde máte v podstatě stejné prvky života jako na Zemi. Je tam dýchatelná atmosféra, jsou tam zdroje, je tam velká šance na inteligentní život, blablabla, znáte to. Ale já to beru trošku v budoucnu, ne v roce 2021. Takže vám přečtu první kapitolu, první část, jo? Náš příběh začal na malé planetě Ragurn v systému Andromeda. Planeta Ragurn byla velmi zvláštní, byly zde různé podmínky. Lidé tohoto světa jsou velmi pozadu od nás. My jsme kolonizátoři, lidé, co obydlují planety. A proto jsme zde my, členové expedice Anaxis, z planety Země. A zde je náš příběh. Jak můžete vidět, mám tady 19 listů rozděleno. Je 1050 slov napsáno. Tak. Charaktery si představit nebudeme, protože to je spoiler. Část první. Část první. Prolog. 12. května 2062. Byl v kongresu NASA zahájen nový prohovor, nový návrh na hledání tzv. Zlatých planet. To jsou planety, kde by mohla existovat život. NASA a SpaceX začaly stavět nové rakety. Jak si hodně hodin. Začaly stavět nové rakety, které byly schopny cestovat rychlostí světla. Projekt byl zahájen v roce 2099. Byl zhotoven první stroj pojmenovaný Eagle One, který bohužel explodoval 15 km nad Zemí. A o 16 let později vznikla loď jménem Anaxis. Je 260 metrů dlouhá a 50 metrů vysoká. Tady má pěťárka. Loď, která má možnost vstoupit do hyperprostoru, je taktéž vybavena přistavacím modulem. Byla lepší a větší a hlavně měla nový pohon na vodíkové a nukleární fázi. NASA vydala prohlášení, že hledají piloty a členy posádky. Maximální počtu 4 lidé na loď. Přihlásilo se několik lidí, hlavně veteráni válek, piloti armády, ale zde byl ten problém. Všichni kandidáti byli moc staří, i když na zprávě od NASA znělo, že musí být do věku 40 let. No, to je prolog. To je prolog. A tady už to všechno začíná. Tady máte samotnou loď Anaxis. Se na tu krásku můžete podívat, než už takhle zůstane. Už mám připravenou i další loď, abych mohl takhle tam hodit taky, abyste se na ní podívali. To je Anaxis. Dejte moment, já se to najdu. Já jsem to nepřipravoval, já jsem to měl prostě narychlo, protože už jsem to natáčel po druhý, už mě to štalo.
Já mám prcku. Ta druhá loď je přistávací modul, co on právě hledal. Tady! Tak, tady máte přistávací modul. Název pro ně jsem nevymyslel. Můžete ho vymyslet. Jo, jo, dobrý nápad. Soutěž. Vymyslete název pro přistávací modul, jak se ta loď bude jmenovat. Ten, kdo vymyslí nejlepší jméno, bude jeho nick předělán a bude vložen do knihy jako nová postava. Jo, máte šanci být v knize. Přemýšlejte nad názvem názvu lodi, lodi, která bude sloužit pro přistání. Neboli tahle ten raketoplán. Tohle je Anaxis, to už nemíníte. Ale tuhle tu loď, když vymyslíte název pro tuto loď, opakuj. Váš nick, co používáte na YouTube, bude upraven a použit do knihy jako charakter. Takže jenom abyste věděli, jo, čeho je možné dosáhnout díky komentářové sekci. Takže já děkuji, že jste sledovali dnešní video a opravdu sázejte ty komentáře, budu za to rád a hlavně přemýšlejte nad tím jménem ty lodi. Ať vás pro vás je síla, my se uvidíme u dalšího.